To můžeme obejít. Tak, už to jenom na baterky, přátelé. Že už to jenom na baterky, víš? Už není moc velký světla, ale... Jo, tak já to radši obejdu. No. Můžeme, no. Takže ty kapel do sklepa teda. Počkejte. Co bylo? Něco tam zvonilo. Možná střed, víš. No. Takže jo, takže půjdem do sklepa. Můžeš. Karvilku můžeš provoznit už. Kouká na nás někdo vůbec? To disko 10 dní. Mám. Ale tady. Tady to je hodně. Jo, cvěká mi tak blázen. Tak jo, ale počkej, tady jsou kabelu, pozor, nahoře. Jo. No, běž kousek dál, uvidíme, jo. Tak to je. Uvidíme. Čekáte po svítní kameru, nechka. Petě, ty jsi viděl, kde je ten stín, nebo ten? Tady je vlastně byl ten chlapík, ten byl. No, jasný, pokryte. Že tady zemřel chlapík, teda. Ale máte vyplý mobily. Ahoj, jenom. Letadlo. Režim letadlo. Ano. No. To je tady to teda svítí docela dost. To je výtah, ne? Tohle to. Ne. Ne. Je daleko. Svítí dost, no. Ukáž. To je síla. To je hodně aktivní tady. Takže s tím je Peťo, co říká, teda já půjdu takhle s kamerou sem. Ale tam jsou pása lidi. Bacha, je to tady hodně moc. Jo. Slyšíš si chodbu. No tak všude voda, no, což je škoda. Ale mě jestli vola. No. Já jsem hodím tohle. No. Já. Ale tady všude je voda, musíme, jak tomu jste dolu, potřeba mi to. Já to můžu kvůli, tady. No, Pokáná nás vydá. Je to teda hustý. Tak tady to bylo? Tady je ten prostor na to. Tady jo. Takže tady, přátelé, by měl být zemřelý člověk, který tady umřel, a takže to tady zkusíme, jo. No. Nejdřív tady budeme naslouchat, jo, zkusíme naslouchání. Takže se rozestavte, ne blízko u sebe, ale jsme trošku dál, jo. A zkuste vypnout baterky, já budu jediný svítit. Já to mám teda na noční vidění asi. Zapnu už noc. Tak, vemu to. Jasně, ty ho nechej. A můžeš jí svítit, Janí, jestli chceš. Nebo je to vidět? Takže K2 máte připravený, jo, kdyby něco? Výborně. Já jsem teď něco slyšel. Jo. Vyka. Tak, dobrý večer. Je tady kdo přítomen? Je tady někdo, kdo tady zemřel? Kdo by s náma chtěl komunikovat? Kurvňa, slyšel jste to? Já. Tady. To bylo tamhle. Tamhle to bylo. Tamhle. Ale to bylo jasný, ale. To bylo tady v těch prostorách. A jenom mám úplně husí kůži. Úplně mám husí kůži, teďka. Blíká.
No a to bylo teda... já vím, a by to na tu kameru, víš, nešlo. No, kam se na kameru, jak to bliká. No, no, ale to byl hlas teda fakt nepříjemný. To zkusíme znovu, jo, teda. Tak pokud tu s náma někdo je, můžeš s náma komunikovat, prosím. Můžeš udělat nějaký zvuk? Nějakou ránu bouchnout? Ty tam něco hlítlo o těch dveří, nějaký orb, nebo to mluví prach tamhle u těch dveří. Nebo se nám manifestovat, ukázat se nám. Když tak tu kár vykupol jsem, ne? Na ten rantl, jo? On bliká pořád, jej, nebliká. No, no. Tak. Tady je takový přístroj. Můžeš si ho prosím dotknout? Nebo kolem něho projít? Když nám s tím zablíkáš, tak my můžeme spolu komunikovat přes tu mašinku, co je na zemi. Tady je průsor ta voda, no. Ale ten hlas jsem slyšel. Jasný hlas předtím. Když tak se můžete ptát, jo? Pomaličku, postupně. Chceš tohle místnosti s náma? Jestli ano, můžeš si toho aspoň dotknout, nebo nám dát nějaké zemi? A nebo si v té místnosti zase před jednou tam, kde jich zrovna cítím? Můžeš tam říct se své jméno, prosím? Jsi muž? Nebo jsi žena? Teď jsem si šel křiženský. Normálně zakřičela ženská nebo něco. Haló, můžeš jít prosím k nám? Pojď za mým hlasem. Prosím, pojď za mým hlasem. Zkuste to položit na zem, protože je to blízko toho telefonu, víš. A tam to blikat už nebude. Víš to? A... jdeš dál a už to je to, to je telefon. Prosím, můžeš jít k nám, pokud tady někdo je? Nějaký duch, nějaká entita, která tady přebývá. Neboj se. Můžeš zablíkat těma přístrojema, co jsou na zemi? A přísahám Bohu, že jsem tu ženskou slyšel křičet. Nebo to bylo dítě, já teď nevím. Haló, tak pojďte komunikovat. Víš, že tady někdo je? Hele, máte ten diktafon někdo v ruce? A jede celou dobu? Jede, jo? Super. Tak se můžete ptát, nechám to na vás. Ono to chce čas. Bude tady s námi, když si někdo komunikovat.
Přišli jsme míru, chceme pouze komunikovat, nic jiného. Neublížíme vám. Mír v duši. Svém to zase kautou, dáme si chvilku pauzu, aby jsme teď asi nebyli dlouho. Ale fakt jsem tady slyšel dva hlasy. To teda jako...